slovenské víno bylo zvláštní v tom, že bylo tvrdé. Tady je prostě už konec vinařské oblasti z jižní Moravy. Tady máte už Karpaty, že Javořina, to už je. A Uhorsko-Brodsko, tam už není prostě žádný vinohrad. Tady v Havlicích ještě nějaké vedle jsou vinohrady, ale většinou to už je taková výspa poslední, která tady je jako vinařská oblast. Už v minulosti, když císařští sklepmistři z Vídně si chtěli přivést kyselinku do svého vína, tak právě podporoval císař pán vlastně ty okrajové oblasti vinařské a oni přijížděli sem, obrali si hrozny, přivezli si je vlastně do Vídně a tu kyselinku si do toho svého vína dosazovali, protože se chtěli vyrovnat francouzskému dvoru a zjistili vlastně, že taky podporují ty severní okrajové oblasti a pak, když zjistili proč, tak ten rozvoj vinařství v těch severních okrajových oblastech byl poměrně značný. Tady to je mapa ještě z období Rakousko-Uherska. Ukazuje tu lokalitu Kojiny, kde jsou vršnovské bůdy. Vedle je lokalita Stará Hora, byly to lokality, které byly výjimečné pro pěstování vinné révy i v té době, ale jejich taková zvláštnost je, že ta lokalita těch vršnovských bůd je poměrně vzdálená od toho centru té obce a byla vlastně vždycky. A to bylo proto, protože ten Vršnov je v takovém dolíku, takže když jsem vlastně natékal ten studený vzduch, tak ty vinohrady byly nad tím chladným vzduchem, takže tam nedocházelo k vymrzání té vinné révy. Ať se kdokoliv objeví ve Vršnově, ať už na jízdě králů, a nebo jako návštěvník, tak vždycky ho upoutá tady tento bíle svítící areál, což jsou vinařské bůdy. Lisovny bez sklepa, zcela ojedinělý a velmi zachovalý areál dokládající vinohradskou kulturu tady toho nejvýchodnějšího cípu Slovácka. Na té mapě je vidět podle té situace, že i tady vlastně všude bývaly dřív bůdy a směrem k Veletinám pokračovaly vlastně zase ojediněle a v těch Veletinách je vlastně poslední soubor těch vinohradnických staveb, který tak jak vršnovská lokalita, vršnovské bůdy je zapsaný na prestižním seznamu vesnických památkových rezervací. Ve zmínkách ze 13., pak 15. a 16. století víme, že vinohrady zde ve Vlčnově už existovaly, takže víme, že vinohradní kultura zde je velmi starobylá. Já jsem to zjistil po rodičích, po mojí matce, která to dostala jako věno po svatbě. V 32. roku to dostala a od té doby to je jako patří nám našem rodu. Ale předtím to bylo jako víc bylo těch majitelů té budy. Mám to z archivu brněnského až od roku 1802, kdy to patřilo nějakým šobáňům tady z Lhotky a tak dále a tak dále. No já jsem už vinohrad zrušil před třema rokama. A protože už byl hodně starý, už měl kolem 50 roků, už to nemělo prostě ceny kolem toho chodit a teď jako hrozny kupuju, ale víno mám stále z jižní Moravy, nakupíme hrozny a zase neděláme víno dohromady. Tyto budy jsou klasifikovány v odborné literatuře jako lisovny bez sklepa. Podle mne je to dáno patrně tím, že ta úroda nebyla tak velká, aby musely být uloženy bečky s vínem ve sklepě. Ta lisovna je prostranná, byl v ní dřevěný lis, mnohdy velice krásně vyřezávaný vrubořezem nebo i jinou technikou. A k uskladnění toho vína, co vydobili ze zdejších vinohradů, k tomu sloužila ta komůrka, která je druhou místností budy. Byly takové putny, anebo ty na ty, na záda, ano, a to se stříhalo do kýblu a pak se to vysypalo do puten
tady jako kadečky. Tato je na červené, tato je na bílé. A pak se to pomlelo, zběřalo, ano, kolik to má cukernatosti a na druhý den se to lisovalo. Tady v této naší krajině se to muselo dosladit. Většinu to bývala Millerka, ano, Portugal, Sauvignon a jak se říkalo ve Večnově, těžké vína, no. V začátku se mě to moc netentovalo, ten vinohrad, no ale svým způsobem a stářím přibývajícím jsem k tomu, jak si přišel, no. I když musí člověk dělat. Toto je můj dědek, ten to měl, no a pak to zdědil můj otec, no a který to předal, mám to asi 20 roků. No tak mladí, mladí oni by chtěli jenom budu a ostatní ne. A nebo prodat, zpeněžit. Jestli to ovšem někdo koupí, nevím. Ale Buda celkem láká všecky. Buda číslo 22 patří k těm, na kterých lze demonstrovat jednak staré technologie stavební, jednak i péči těch vlastníků o údržbu. Já bych to vzala od střechy, ta jistě původně byla valbová, krytá doškem, je udělaná krásná dřevěná lišta, žádné oplechování a i ten štít z dvérky do půdního prostoru, kde se ukládalo seno, taky je provedený velice citlivě. Jestliže jsme šli od střechy, tak bych chtěla upozornit na stav teda toho zdiva. Je vidět, že je to zdivo hliněné, se vší patrností teda dobře udržované, spojované hliněnou maltou a taky ta líčka, takzvaná bílá, vápená, s modrou podrovnávkou, kterou musím říct, že vždycky je problém obstarat, protože ten ultramarin je těžko k dostání, tak ta je provedena velice kvalitně. Dveře jsou samozřejmě už nové, ale udělané podle starých, ze širokých, jenom ohoblovaných desek. Skončíme u schodů kamenných a u toho okapového chodníku. Když steče voda ze střechy, tak se to pěkně do toho kamene prorostlého travou, tak se to pěkně vpije a nevlhnou stěny tak, jak to obvykle bývá. My vlastně tuto budu po rekonstrukci využíváme jako obec, v podstatě jenom na jízdu králu, kde tady pozveme naše hosty, aby tady strávili příjemný sobotní večer v tomto pěkném prostředí té vršnovské budy. Během těch několika let tu budu navštívili některé významné osobnosti a moc rád jsem jezdíval pan Tomáš Baťa, ale v podstatě během roku my ten objekt pronajímáme vršnovianům, kteří nevlastní tady tu budu a chtěli by s rodinou, s přáteli tady strávit nějaké hezké chvíle, posedět, ochutnat dobré vínko, takže ten objekt samotný nejvíce využívají vlastně vršnovjané. Tato buda, která je rekonstruovaná s velkou péčí, připomíná, jak asi mohly vypadat jak zde veletinské budy, tak také většina večnovských. Toto jsou fotografie z natáčení Mariši, která se natáčela tady ve Vlčnově. Ti lidé, kteří při tom natáčení byli jako statisté, tak byli převážně většině vlčnovjané. No a celý ten komparz, ale i ty hlavní postavy jsou oblečeny do vlčnovského kroje. V 30. roce to byl určitě hezký zážitek jak pro vlčnovjany, ale já tedy i vím, že to byl nádherný zážitek pro paní Štěpničkovou, protože jsem měl možnost s ní ještě hovořit. Ano, a tak jsem říkal, paní Štěpničková, a co tady ti vlčnovští kluci při tom natáčení? A ona se tak dlouze zahleděla po té místnosti a potom tak zakroutila hlavou a říkala, na to se nedá zapomenout.
této fotografii je paní Štěpničková a pan Vojta při natáčení Mariše a oni tady ve Vlčnově určitě strávili v těch budách příjemné chvíle, ochutnali tady dobré víno a my tady vlastně máme krásnou památku a vzpomínku na tyto dva skvělé herce. Nacházíme se v ulici Starohorská, kde, jak sám název napovídá, v trati Stará hora pokračovaly Vlčnovské vinohrady. Nacházela se tady také zástavba vinohradnických bůd a jako jedna z posledních tady zůstala bůda, kterou vlastnil dokonce Joža Úprka. Do Vlčnova jej přivedl redaktor Jan Janča, který jej seznámil s řadou vlčnovských buditelů a mimo jiné také s Josefem Zemkem, pošmistrem, rolníkem a známým sběratelem výšivek a dokladů lidového umění. Právě u Zemku pošmistru měl Joža Úprka také bydlení, vzpomínal vždycky na to, jak bydlel u babienky Terézy Zemkové. No a u dalšího vlčnovského kamaráda Šimona Pavelčíka měl ve stodole takový improvizovaný ateliér. Sem si také zval Vlčnovjany, kteří mu stáli modelem, ať už to byl Francek Tykal nebo Marina Chvílíčková, známá vlčnovská krasavice, kterou údajně museli velmi přemlouvat, aby šla mistrovi stát modelem a nakonec ji mistr musel zaplatit až jedním zlatým denně. Ve vzpomínkách Vlčnovjanů byly začátky Jože Úprky poměrně složité, protože neměli důvěru v kumštýře, který chodil s malířskýma fidlátkama, jak místní rolníci říkali, od ničeho k ničemu a jenom z Bůh darma jedl. Ale když jim dokázal při žních u Zemku, kdy pomáhal a sekl obilí, že rozumí rolnické práci tak, jak oni sami, tak si tím Vlčnovjany úplně získal. A nebylo pro ně už nikdy zatěžko jít mistrovi kdykoliv postát modelem i o pravém poledni s koněma, nebo jak si mistr řekl. Možná je méně známou skutečností, že Joža Úprka ve Vlčnově také vinařil. Při svých pobytech mu zachutnalo starohorské víno a když se mu naskytla příležitost zakoupit vinohrad a bůdu od dědáčka Mikulca, který odjížděl do Ameriky, tak toho využil. Pěstoval tady odrůdy tehdy tradiční, jako silvánské zelené, burgundské a především rýnský Riesling a z červených Frankovku nebo modrý Portugal. Vlčnovské bůdy, to je takové nádherné místo pro setkávání Vlčnovjanů, jejich přátel. Je to vlastně o takovém tom komunitním životě. A tady vlastně během toho roku bývá spousta událostí, ale takové možná tři nejvýznamnější, tak je děkovná mše svatá za úrodu. Potom je to hodové zpívání tady ve vlčnovských budách a to je vlastně takový návrat té písničky. Ona vznikala v krajině při práci, tak je to návrat té písničky vlastně tam, kde vznikala. A taková nejvýznamnější, ale taky i nejnavštěvovanější událost tady ve vlčnovských budách je sobotní předvečer jízdy králu, kdy se tady sejde poměrně velké množství lidí, hrají tady cymbalové muziky, nádherně tu vozní seno, mateří douška, lidé tady prostě dojdou ochutnat víno, zatančit si, zaspívat, pobesedovat, popřátelit se. No a to je taková věc, která dneska v tom dnešním životě už není úplně běžná, ale ty vlčnovské bůdy se prostě nabízí tady k takovému to nádhernému setkávání při této příležitosti. Dám za mezi vojáky, dostanou nové.
Můj vztah k vlčnovským budám je velice kladný, protože jsou to vlastně vinné sklepy. Jo, takže k vínu, červené, bílé, tady vlčnovské je tvrdé víno, protože sem to sluníčko moc, ani ta půda není zrovna na víno nejlepší. Nicméně po jednom, dvěma pohárcích, jako to víno chutná si myslím, že každému. Na těch fotografiích tady jsou zachyceni aktéři takového romantického, ale nesmírně smutného příběhu, kdy mladý chlapec z Vlčnova odjel na frontu, měl tady dívku, no a jeho kamarád, když se vrátil zpátky, tak tatínkovi řekl, že ten syn padl. Ten tatínek řekl, že tomu nevěří, zakopal slivovici, no a ta jeho milá vlastně odešla do kláštera, aby se za něho modlila, pokud žije, aby se vrátil zpátky domů. Ten příběh potom vrcholí tím, že ten chlapec opravdu nepadl, byl v zajetí, po 6 letech se vrátil zpátky, vystoupil ve Starém Městě Uherského Hradiště na vlakovém nádraží z vlaku, z druhé strany přijel další vlak a z toho vlaku vystoupili rodiče té dívky, té jeho milé, kteří se vraceli z toho kláštera, avšak bohužel tedy z jejího pohřbu, takže ona vlastně zemřela, když on se vrátil. Na té fotografii je pan Pavelčík, to je ten, který se vlastně vrátil šťastně z té první světové války. Tady je potom jeho manželka, no a tady v těch dívčích šatech to je jeho syn. V té době vlastně děti nosily stejné oblečení do určitého věku jako dívky a to je vlastně ten člověk, který tu slivovici v roce 2000 vykopal ze země. Ta slivovice s tím příběhem byla zatavena do speciálních ampulí. A my k tomu příběhu chceme vlastně přidat takové poselství pro příští generace. Pokud budou moudří, tak otevřou každou ampuli až po 50 letech. A protože je jich 6, tak je to vlastně chuťové poselství 300 let do budoucnosti pro příští generace. Vlčnovské budové umělkyně vznikly vlastně ze současných a bývalých členek souboru Vlčnovian. Když už jsme si našli muže a byli děti, tak nebylo tolik času na to chodit do souboru a tančit a jezdit na výjezdy. Nicméně folklor a zpívání nám chybělo všem. A občas tady zrovna při jízdě králů a při různých akcích bylo potřeba zaspívat tam jednu písničku, tam dvě, tak jsme se obvolali a na takových různých akcích jsme pomalinky jednu, dvě písničky začali zpívat. No a je jasné, že nejvíc jsme se vydávali právě na jízdu králů ve Vlčnovských Bůdách, kde je vlastně ta noc ze soboty na nedělu vyhlášená, protože tam je plno cymbálových muzik a zpívá se tam. Takže tam jsme zpívali vždycky do božího rána. A právě manžel jedné z nás nad ránem, když už sluníčko vycházelo, říká, už pojď dom, ty budová umělkyňo. A tak potom, když jsme se sešli a vymýšleli jsme název pro náš malý zboreček, tady ten název se nám líbil. Hai, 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 veselý, hai.
Chodil jsem až moc rád, až manželka, protože to má námitky, co tam pořád děláš, ale já to mám takový jako výlet do přírody. Chodil jsem už, když byl otec ještě to obdělává vinohrad, tak jsem pomáhal od těch 10 roků, takže jsem chodím pomalu už těch 60 roků. A manžel se říkal, tak dokud mě nohy ještě chodí, já to se budu chodit furt, stále teda. Tady se posadím a dívám se na Javořinu a na krajinu. A dáme si tady se sousedama nějaký ten pohárek během toho roku, povykládáme. Trafilo by za mi, trafilo by za mi k nemocnému. A já by som zablúdil, a já by som zablúdil k niečomu žárnému. A já by som zablúdil, a já by som zablúdil k niečomu žárnému. Trafilo by sa mi pred oltárem kázať. Videl by som dievča, videl by som dievča, hej, na srd by som sa smiať. Videl by som dievča, videl by som dievča, hej, na srd by som sa Pohled do té krajiny tady z Vlčnovských Bůd je v podstatě zachovaný tak, jak když tady naši předkové třeba před 150 nebo 200 lety sekli na jaro trávu a dívali se směrem k Javořině na Bílé Karpaty, tak se těšili vlastně stejným výhledem, jak se můžeme pokochat dneska my, no, když si to nepříliš dávno zkoušeli tady zastavět některé energetické společnosti větrnými elektrárnama, tak jsme je odmítli natolik razantně, že odešli pryč, protože pro nás ten výhled v té krajině nepoškozený tady těmito moderními prvky má tak obrovskou hodnotu, že ji nelze vlastně ani finančně vyčíslit. A udělali jsme všechno pro to, aby naše děti a vnuci, když přijdou sem do Vlčnovských Bůd, tak se mohli těšit tím nádherným výhledem na Bílé Karpaty a na Vlčnovský háj. Já mám to štěstí, že jsem se mohla o tento areál starat už od 70. let a že jsem vždycky s velkým obdivem a úctou sledovala, jak mají Vlčnovjané, jak občané, tak jejich vedení, jejich představitelé zájem o kulturní památky, zejména tady o tento areál. Když jsem jednou v pondělí po jízdě králu přišel do Vlčnovských Bůd, tak jsem tady potkal staršího pána, který tady tak nostalgicky koukal na velkou Javořinu a hrabal rozházenou kopku sena. Ptal jsem se ho, vzpomínáte? A on říkal, ano, vzpomínám, když jsem měl 18 let, jak jsem tady s těmi vlčnovskými děvčaty ty kopky sena rozhazoval a to jsou nádherné vzpomínky na mé mládí i na Vlčnovské Bůdy.